Toto bohužel nepoletí do vesmíru, protože se jedná o inženýrský model a ta skutečná kostka už je na cestě na orbitu. A jak to vlastně vypadá, když studenti staví satelit? Skládání neboli integrace satelitu je přesný postup, ve kterém má každý díl, každá elektronická deska i každý šroubek svoje místo. Před samotným skládáním prošel kontrolou i rám satelitu. Měřily se rozměry, kontrolovaly tolerance, testovaly se i další části satelitu. Poté proběhla příprava čistého prostředí, takzvaného clean roomu, pro samotnou integraci. V clean roomu se dokončily solární panely, kde se jednotlivé solární články upevnily na připravenou PCB desku a ověřila se jejich funkčnost. Také se testoval komunikační modul a anténa, které zajišťují rádiové spojení se Zemí. Měřil se i vzájemný vliv anténních prvků. Před integrací se muselo vyčistit úplně všechno. Každý komponent, každý šroubek i všechny části, které se měly dostat do finální sestavy. Samotná integrace začala vrchním rámem. Do něj se jako první vkládal komunikační modul, první deska v naší elektronické sestavě desek kostky. Současně se skládala i experimentální anténa typu Tunaken. Smotala se ramena antény, která ve složeném stavu drží vlasec vedený přes přepalovací rezistory. Ty se na povel zahřejí, přepálí vlasec a anténa se na oběžné dráze opět rozvine. Následovala integrace EPS, tedy napájecího systému, a dále OBC, palubního počítače. Nejdřív proběhla opět kontrola elektroniky, poté se nasadil ochranný kryt a zapojila kabeláž pro kamerový modul i Remove Before Flight pojistku. Jako poslední deska byl umístěn experimentální payload. Když byla elektronická soustava hotová, proběhla integrace prostředního rámu s 5 neodymovými magnety, které pomáhají stabilizovat satelit na oběžné dráze. Poté přišly na řadu boční rámy a následně spodní rám, kterým se celá struktura postupně uzavřela. Na závěr následovala integrace antény, zapojení kamery a finální montáž solárních panelů. A tak vznikla finálně sestavená kostka.